Moduly školního testování. Práce s otevřenou odpovědí. V tomto videomanuálu se dozvíte, jak vyhledat odpovědi k hodnocení, jak hodnotit otevřené odpovědi. Otevřenou úlohu tvoří jedna otázka. Odpovědět lze buď zápisem do textového pole, nebo přiložením souboru. Tuto úlohu musí ve školním testování vyhodnotit vyučující, který spustil testovací akci. Vyhodnocení otevřených úloh se nachází v záložce administrace. V levém navigačním menu je dostupná volba hodnocení otevřených úloh. Seznam odpovědí otevřených úloh lze vyhledat pomocí filtru. Odpovědi na otevřené úlohy jsou k hodnocení. Jedná se o odpovědi, které ještě nebyly hodnoceny. Rozpracované. Jde o odpovědi, jejichž hodnocení učitel zpracoval pouze částečně. Uzavřené. Představují odpovědi, u kterých již vyučující hodnocení uzavřel. Dalším parametrem filtru je označení odevzdáno. Hodnoceny mohou být jedině odevzdané úlohy. Konkrétní testovací akci k hodnocení vyberete z tohoto seznamu. Filtr upřesníte volbou ročníku a předmětu. V zobrazeném seznamu úloh jsou anonymizované odpovědi. Hodnocení úloh zahájíte volbou odkazu Text úlohy. Tím otevřete stránku Hodnocení otevřených úloh s odpovědí. Pokud budete práci hodnotit, začněte tlačítkem Rozpracovat a zamknout. V horní části se zobrazí text úlohy a text otázky. Následuje karta se záložkami. Odpověď žáka. V případě textové odpovědi je zobrazena vlastní odpověď. U vloženého souboru se nabízí jeho stažení. Vzorová správná odpověď pomáhá při hodnocení. Další podrobnosti posuzování mohou být v záložce pokyny k hodnocení, které byly zadány v odpovědi jako textový objekt. V záložce hodnocení je dostupný seznam kritérií, která využijete při posuzování odpovědi. Zde také můžete zapsat zpětnou slovní vazbu a počet bodů. Hodnocení potvrdíte stiskem tlačítka Uložit a zavřít hodnocení. Rozpracované hodnocení můžete přerušit tlačítkem Rozpracovat a zamknout. Máte možnost vrátit se k němu později. Rozpracované hodnocení lze také zrušit a zahájit nové hodnocení tlačítkem Zrušit hodnocení a zámek. Volba Zpět bez uložení nezmění stav hodnocení, neuloží zápisy
a vrátí vás na seznam otevřených úloh. Učitel musí tímto způsobem ohodnotit odpovědi všech žáků v testovací akci. Hodnocení odpovědí na otevřené úlohy se žákům zobrazí v rámci vysvědčení. Vysvědčení doporučujeme generovat až po vyhodnocení všech odpovědí v testovací akci. Nyní víte, jak vyhledat odpovědi k hodnocení. Jak hodnotit otevřené odpovědi. Hodně úspěchů při práci s inspekčním systémem elektronického testování.